známý režisér, který na všech vždycky perfektně dohlíží a právě to ředitel gymnázia, pan Petr Pícha. Petr říkal, my tady dnes večer vůbec nejsme důležitý a podstatní. Jdeme tady někam do závodu. Musíme se někam schovat, já se to uslyšíte, koukejte se na ty maturanty. Určitě, abyste se všichni na tom pódiu dobře vešli. Až bude co? Bude druhá. Bude druhá. Až bude Prosím vás tady blízký, jestli byste nám dělali prostor. A jestli je všechno připraveno na chystáno, myslím, že můžeme přivítat první celebritu světově známou, Roman Černý! Když několik let průměrně známý mistrem světa v historickém šerbu, avšak když se dostal na stránky všech bulvárních časopisů bylo v roce 2004, kdy mu bylo rukopisí na olympijských hrách naměřeno 2,5 promile alkoholu v krvi. Jednalo se o pivo. Od této chvíle jeho sláva přetrvává. To nebylo těch lidí naproti. Nejlépe tudy do stropu. Roman Černý! Dámy a pánové, dovolte mi, aby mezi nás pozval další celebritu dnešního večera, a to není nikdo jiný než Tereza Tufková. A zatímco bude Tereza Tufková zdobena, tak já mám oznámení jedno jediné. Kdysi to bývala účetná barmanka, ovšem od těch dob, jakmile se začala zabývat záměry nesouvisející ekonomikou, už žádnou slavnější barmanku nenajdete. Tady je, jmenuje se Tereza Tufková. Další na řadě připravená je celebrita Iva Gottsteinová. Slavná tenistka, která své protihráče odrovnává především svým smíchem. Pravděpodobně její taktice je právě tak známá.